Jsi pořád jednička? Nebo máte to tam takhle daný, že teď si číslo jedna? Tak já jsem podpisoval Bohemians Praha a těšil jsem se na novou sezonu a akurát jsem mal na dovolenke, byl jsem na Bali na Lomboku nehodu a musel jsem jít na operáciu. Takže jsem čakal, dlhšiu rekonvalescenciu jsem mal, respektive jsem čakal dlhšie, kým se dostanem do brány a verím, že jsem si svojimi výkonmi vypýtal tu ten post v bráně a preto tam zostávám a vím, že se ani na tom nič nezmení. A ty jsi měl nehodu na dovolený, na Bali. Dovolenka, a co se stalo? Šmik na skutri a zlomená. Co na to trenér, že tohle se stane? Jako, to se nám vypáče, vole, na Bali jezdit, zmiš na skutri, to je jenom mé horor. Jo. Tam několikrát byl a to je šmik. Bys mu dal ještě pokutu. No 100%. No, ono, ale já jsem se taky šmiknul jenom na skutru. Jsme hráli na mistrovství Evropy 2000 úvodní zápas proti Holandsku. No. A 3 dny před zápasem jsem si taky sklouznul. To byl ten Kolinův zápas, že jo? To byl ten Kolinův zápas, tak jsme právě 1-0, tak jeli jsme se s Patrikem projet na skútrech po městečku a já jsem se sedřel celou stranu a druhý den jsme šli na trénink, že jo, všichni trenky, bylo léto 30 stupňů a jak tepláky, já dlouhý kalhoty. Co na to Josef Chovanec? No, tak ptal se doktoru, co je, nebo přišel a tobě je zima, jo, nebo co je, proč to máš? To měl celý zelený natřený od doktoru, víš co? Jasně, no, a tak turu, bylo to nepříjemný, no, protože já jsem se odřel, jako docela dost, nic mi naštěstí jsem si nic neudělal, ale odřel jsem se pěkně, no. Aha. Ono je tohle i na tom poli těch bojových sportů, že vlastně skoro všichni ty zápasníci, když se jim blíží nějaký zápas, tak jedou z 90% do Tajska se připravovat, kde jsou ty kempy různý a tam jsou. A vlastně týden co týden vidím na Facebooku, že se vymlátil na skútru, ruší zápas. Že jak jedou všichni do toho Tajska, tak je pravděpodobně, že se vymlátí na tom skútru jako 99%. Takže oni se jedou sice připravit všichni do toho Tajska, ale v podstatě vrátí se všichni a nemůžou zápasit, protože se vymlátili na tom skútru. No a ve Vietnamu tam jich tam to je úplně, tam jsou ten národní sport, tam já jsem tam byl jako před měsícem a tam to je neuvěřitelný. Jízda na skútru. Jízda na skútru, tam jezdí všichni, úplně všichni. A na kole. A vozí všechno teda, všechno vidíš, co uvezou. Co oni uvezou, to je neuvěřitelný. Jak to, že jsi teda boural? No, no a paradox je to, že... To musíš strašně umět. Paradox je to, že jsem šel na rovné cestě a nikdo nešel okolo a prostě šmigna. Asi tam byla nějaká ta trouka, že zanechala štrga piesok a tam mi šmiklo předné koleso. Tak... To je aspoň zatáčce teda, no.